Peace up. A-Town down. Tak vás zase všechny zdravím, jsem rád, že jste tady zase na vašem tréninku. Dneska pojedeme prsa biceps, ten trénink bude vypadat úplně jinak, než jste viděli minule a předminule, jestli jste to teda viděli. Ať je nějaká změna, dneska bude docela sranda. Sacharidy mám už třetí den na nule. Zítra se pořádně najím, takže dneska to ještě vydržím. S úsměvem, ať je sranda, jen tak zlehka pim pam. Takže se pojďte podívat, co dneska vymyslíme. Tak víte, já nejsem taky nějaký zastance velkých rozcvíček, jen tak zlehka. Se rozcvičím až u cvičení. A tak trošku v tom věku, že klouby. Stačí, ne? Se neunavím zbytečně a pak nebudu mít ani sílu na trénink. Tak jo, jdeme na to. Takže jsem připraven na trénink, doufám, že vy taky. Jak jsem říkal, dneska budu cvičit s Filipem. Ahoj Filipe. Ahoj bikinář. Víte, jak pěkně říká bikinář? Jsem ho to naučil. Samozřejmě, že dneska bude pomáhat od mě a jemu. Dneska si to pořádně užijeme, on už má za sebou první sérii. Mě ta první série čeká, co půjde na první sérii. Pojedeme trošku podobně, jak jsme měli ty ramena, jak se nám ukazoval jen takový hezký cvik. Ať je trošku změna v tom tréninku, takže prvně zaměříme na vršky prsou a pojedeme. Dáme s 20kama, pojedeme 10, naložíme další 20, pojedeme dalších 10, naložíme další 20, pojedeme 10, ubereme 20, 10, ubereme 20, 10, takže pojedeme 50 opakování v jedné sérii a jestli vydržíme, pojedeme 3 série, ať je nějaká změna. A hlavně je sranda, ne? Takže jdeme na to. Soustřeďte se na prsa, zatínejte je, teď ještě lehká váha. No vidíte, 10 za mnou, ještě 40 a je to, že? Teď mi to Filip pěkně naloží, protože já to musím nakládat jemu. Tak tady nedřu sám, nějak rychleji s tím nakládat. Dalších 10, už to zatím na těžko. Krásný pocit. A nejlepší to bude, až to skončí. Solo. No vidíte, 40 a ještě 10 a první série je za náma a také peklo, toto teprve začalo. Páně, doufám, že jste si to užili. Já jsem si to užil maximálně. Už se nemůžu dočkat, až bude další série. Kolik nám ještě chybí? Dvě série, že? Už by se mohlo dát zvládnout, ne? Takže jak jsem říkal, 50 opakování a budeme přidávat váhu a ubírat. Raz, dva, tři, čtyři, pět. Cvik si můžete vybrat jakýkoliv. Hlavně nic sranda, že? Tohle se většinou jezdí, aby ten sval dostal nějaký nový podnět, aby to dělal něco, na co ještě není zvyklý, tak ho trošku šokuje. Já jsem z toho taky v šoku. Ale v šoku, v šoku. Tak krásné.
Je snad něco hezčího než tady to? Asi ne, že? Možná dělat to na dřepy. Za náma. Jedna a jdeme dál. Takže jdeme na poslední sérii. To je třetí. Tady to samozřejmě zase pustím ve zrychlené verzi, ať to video není tak dlouhé. Pak se vám na to nechci dívat. Ale uvidíte to, prosím, že se to je poctivě. Teď ale nebudu kecat, protože na to nebudu mít cíl. Takže, usmívat se a jdeme na to. Ještě 10 a je to za náma. Přešel jsem a jdeme dál. První cvik máme za sebou, pojedeme druhý, pojedeme tag deck, jsme-li tlakový cvik, teď pojedeme rozstavací cvik takto a poslední cvik pojedeme rozpažování. Tak vlastně to zabírá každý úhel na prsou. Tak jak jsem vám říkal, cviky si můžete vybírat podle sebe, nemusíte jezdit ani tlaky, můžete to jezdit na šikmé v multipresu, můžete jezdit s volnou váhou, můžete jezdit s jednoručkama, ale je to docela zajímavá změna oproti tomu, když jezdíte běžně třeba 8 až 12 opakování, tak když to jezdíte jakým způsobem, tak je to pro to tělo úplně nová věc a je to opravdu záhul. Nedívejte se na váhy, snažte se toho vždycky odjet, prostě těch 10, 10, 10 a váhu přidávat a potom ji ubírat, jo? Takže teď pojedeme pack deck, ten druhý cvik zase pojedeme 3 série a 50 opakování, jo, v každé sérii. Ten nejlehčí vaj se hezky soustředíte na prsa, nebo na ten procvičovaný sval, který jedete, zatínejte ho pěkně, roztahujte 3, 4, protože když je ta váha potom těžká, tak už tam ta technika nejde tak pěkně jen. Ale je to příjemný zážitek, když to bolí. Jsem zapomněl počítat, asi 8, ale nevím. Zase pro jistotu uděláme ještě 2. Pokud máte sparinga, tak vám naloží, pokud nemáte, naložíte si sami a pokračujete dál. Ani moc není, máte pravdu. Ale vydržíme, protože jsme tady přišli, ne? Sam. Solo. A nakupování brutální. Ještě, že mám malé prsa. Tam není moc co pumpovat. Tak krásně bolí. Kvěně zažitek. Škoda, že tak nemůže jezdit každý den. Takže další pár zadka za náma, to znamená, že máme 200 opakování na prsa za sebou, jen tak zlehka, pim pam a pokračujeme.
Teď mi tady Filip nadává, že jsem svině, že si mám vymyslet něco lehčího. Nevím, proč se mu to nelíbí, no to je docela fajn. Takže, jdeme na další sérii, jo? A jak jsem říkal, 10 opakování, 10, 10 a pak ubereme váhu. Super, další série za náma. A kdyby si myslel někdo náhodou, že mi ta stranda přejde, tak nepřejde, protože já cvičím jen tak pro radost, jen tak pim pam. Připravení na poslední sérii? Sice nevím, proč se ptám, když vím, že jste připraveni, že? Přišli připraveni? Tak jdem na to. Hop! Net, that don't kill me, can only make me stronger. I need you to hurry up, man, 'cause I can't wait much longer. I know I got to be right now, 'cause I can't get much stronger. Man, I've been waiting all night, man, that's how long I've been on ya. I need you right now. Ale jo, člověk si zvykne. Takže máme dva cviky za náma, tak krásný prcí, tak držet prsa. Jsem myslel, že je nemám a nějak nateklý, ale. Takže dva cviky máme za náma a jdeme na poslední cvik. Tak jdeme, čup. Takže první dva cviky máme úspěšně za sebou. Měli jsme tlakový cvik, roztahovací cvik a teď pojedeme další. Ať se zase změní úhel, tak pojedeme normální do spačky s jednou ručkama. Ať prostě je to nějaká změna. Toto si myslím, že bude úplně nejhorší cvičení, ale tady nebudeme měnit jenom váhu, ale budeme taky měnit sklon lavičky, jo? Takže pokud pojedeme lavičku úplně nahoře, pojedeme nejlehčí váhu, a budeme po každé 10 opakování budeme snižovat úhel, jo? Zase pokud jste sami, musíte ten úhel měnit sami, pokud máte sparinga, bude vám to měnit sparing, a pokud nechcete měnit úhel, tak ho nemusíte měnit, protože tam se přestavila s tím mezi nekladu, jo? Všechno záleží na vás, jak moc se vám chce makat a je prostě sranda. Takže jedeme nejvyšší úhel, máme nejlehčí jednoručky a jedeme normální rozpažování. Dolů a zapnout prsa. Takže vytáčíte takhle maličkou hranu dovnitř, abyste zatínali prsa, jo? Jedna a dva. Teďko my jdeme jakoby holky, nebo takové silnější holky. S 10kg jednoručkama, to si říkáte asi ježišmarja, to je sranda. Ono to je sranda navenek, ale vevnitř to je cítit krásně. Takže zase se soustředím na prsa, dostáhnu a zmažnu. Takže odjeli jste první. Sparring vás změní úhel, sníží vám ho, vezmete si těžší jednoručky, to jsou 14kg. A zase jdeme dalších 10. Jedna. Yeah.
je za náma. A se vám sníží uhel, vezmete si další hloučky. To jsou 18, asi se pojedeme 10. A zátnou prsa. Zase se zvyší uhel. Vezmete si lehčí jedno ručky, to znamená, já si vezmu 14. Super. Chci mu desítky. Jednak zlehka. Uhel je zase nahoře. A poslední 10. Na zapojte si to krásně užít. A na zapojte zadní nad prsa. Vytačení malinkou hranu dovnitř, jo? Náramný zážitek, vám řeknu, klidně si to zkuste a nenechte se od toho šidit, je to paráda. Takže, jsem tohle neříkal, že? Nebo říkal? Už ani nevím teď. Jedeme poslední dvě série, kdyby nám máme tři. Pojedeme jenom 9 sérií na prsa. A je to proto, protože když už byste těch cviků jeli více, zaprvé už by to nebylo tak efektivní, protože ta krev by zase začala odcházet z těch prsou a nám moc jde, aby tam to napumpování prostě vydrželo. Takže pojedeme jenom 9 sérií. Takže nám chybí 2, chybí nám z toho opakování, to už zvládneme zlehka. Jen tak pim pam. Nezapomeňte soustředit se na prsa a zatínat ty prsa, jo? Samozřejmě, že potom, když už jste unavení, už to tak nejde, ale aspoň se snažte. Jo? Takže zase vezmeme 10. Další váha bude 14, další váha 18 a u každé série budeme snižovat ten úhel a pak ho zase zvyšovat. Takže jdem na to, hop. Let's get lost tonight. You could be my black Kate Moss tonight. Play secretary, I'm the boss tonight. And you don't give a fuck what they all say, right? Awesome, the Christian and Christian Dior. Damn, they don't make them like this anymore. I ask, cause I'm not sure. Do anybody make real shit anymore? Bow in the presence of greatness. Cause right now that has forsaken us. You should be honored by my lateness. That I would even show up to this fake shit. So go ahead, go nuts, go ape shit. Especially in my pastel on my paper shit. Act like you can't tell who made this. New gospel, homie, take six. And take this, haters. Hey, it's on, man. You hurry up now. Cause I can't wait much longer. I know I got to be right now. Cause I can't get much stronger. To vidíte, ani to nebolelo, že? Takže prsa máme za nama a jdeme se podívat, jestli vydržíme ještě biceps, že? Jsem rád, že jsme prsa všichni úspěšně zvládli. Snad jste si to užili tak jako já. Příští trénink na prsa zase bude úplně něco jiného. Nebudeme si tolik opakování, budeme menší váhy, i když sacharidy velmi poskromnou. Ale bude zase sranda.
Takže jdeme na biceps zase budeme 3 cviky po 3 sériích, ale pojedeme méně opakování, budeme jenom ubírané série zase na 3x. Tady na biceps pojedeme s velkou účinkou, hlavně se soustředíme na biceps, zatínejte si ho pěkně a pojedeme 30, 20, 10. Jo, váha, opakování 10, 10, 10. No, takže jdeme na. Váhy jsou takové jednoduché, lehké, ale zkuste si to někdy, je to opravdu zážitek. Si připadám jak správný bikinář. Teďkom desítka. To už zusměrujeme, to už zvládnu já. A zase natáhněte více, zazlatněte nahoře pěkně. Soustřeďte se na to, jo? To mi chci zopakovaně za náma. Počkám, až toho jde Filip a jdu zase já. Takže, a jdeme na to. Váhu necháme stejnou, 30, 20, 10, opakování zase 10, 10, 10, zlehka, pim pam, a snažíme se zatínat biceps nahoře a natáhnout dole, jo? Ono to vypadá jako sranda, a je to sranda. Já to s tím soustředěním mám jednoduché, protože mám malý biceps, takže tam se ani nemusím tak nějak moc soustředit, tak se aspoň neunavím. Takže třetí série, poslední, zrychlená verze, ať to nezabere moc času, ať se nenudíte, jo? Takže jdem na to. Série za náma, jdeme na další cvik. Takže jdeme na další cvik, pojedeme zase tím samým principem, jak jsme měli předchozí cvik. Připravíme si 3 pary jednoruček, pojedeme jednoruček kladiva, 10, 10, 10, váha 18, ani nevím, teda 18, jsem plázen, kde si zapít nebo co, 16, 12 a 8. Váhu si dejte podle sebe, tak jak chcete. My bikináři jezdíme s lehkýma váhama, takže žádný stres. Takže zase. Kladiva, to asi všechno víte, 10 opakování. Zlehka samozřejmě. Asi 12 kilo a zase 10. Nezapomeňte se usmívat. Nevím až, hop. Nezapomeňte, že cvičíme pro radost. Takže si to pořádně vychutnejte. Pojďte no, ještě dvě a je to, že?
Tak zase to samé, jo? Váha 16, 12, 8 a jdeme 10, 10, 10 opakování, jo? Kladiva, hop. Ještě jedna série. A je to. Poslední série. Jen tak lehká, 30 opakování. Váhy ty samé, co jsme měli. A se budeme zrychlenou verzi, ať vás moc nenudím. A jdeme na to. Carry on the ball tonight, and you don't give a fuck what they all say, right? Awesome, the Christian and Christian Dior. Damn, they don't make them like this anymore. I ask, 'cause I'm not sure. Do anybody make real shit anymore? Když jste se dneska neusmívali, tak to nevadí, já vám to prominu. Já jsem se taky moc neusmíval. Takže ještě pojďme jeden cvik na biceps. Ať ho úplně dorazíme, jen tak zlehka a je to, takže jdeme na další cvik. Abyste neřekli, že se na vás zlí, tak jsem myslel, co budeme poslední cvik a to už půjdeme v leže, jenom si tak lehneme, pohodička, paráda, žádný stres. U tohoto cvíku se snažte vždycky zapnout dole biceps, trošku to podržet a pak ho pěkně natáhnout, jo? Je to na, vlastně na dopumpování, jestli tam ještě nějaká krev vejde, takže si lehnete normálně na lavičku nebo na zem, jak chcete, sparring vám podá. Nařadí a jdeme, jo, natáhnete to nahoru a jedete dolů takhle k hlavě, podržíte více spěkně, zatnete a natáhnou pomalinku, nikde nespěcháme. A pěkně nebudete spolu, držte dole, jo. Tady půjdeme jenom 10 opakování, nepůjdeme ani ubíranou sérii, ani žádnou, prostě jen tak zlehká, poslední 3 série, teď už vlastně jenom 2 a trénink je za náma. Takže jdeme na druhou sérii. A tak jak jsem vám říkal, že přestajivosti se meze nekladou, tady to můžete jezdit úplně jak chcete. Můžete jezdit v leže hlavou k závaží, v leže hlavou od závaží, můžete jezdit ve stoje, můžete jezdit v kleče, můžete jezdit v sedě směrem k lavice, prostě jakkoliv. A hlavně o to, abyste cítili pěkně ten biceps, takže žádný stres. Op. A já to jezdím v leže, protože jsem lenivý a chci odpočívat. Takže si lehnu, natáhněte biceps a jdeme zase dolů a podržím. To vychutnejte, už nám jen trošku. A ještě. No vidíte to. A ještě jedna série a jde se domů. A že mi líto, že trénink končí. Posledních 10 a je to za náma. Doufám, že jste cvičili všichni, nejenom já zase, že? Potom se divíte, že já hubnu a vy přibíráte. Takže jdeme na to, poslední série, hop. Es que en vez de girón, no, quiero mandar esto, porque tenéis que estar apoyado. Ahí está.
další trénink je za náma. Jak jste mohli vidět, každý trénink je úplně jiný. Tak proto se hlavně nestresujte, když nemáte nějaký stroj v posilovně nebo nemůžete něco jet. Můžete jet úplně cokoliv jiného, prostě tam není nic předepsané, že to musíte jet tak nebo tak. Já se vám snažím ukázat nějaké principy nebo nějaké změny, které se dají jezdit. Je to docela zážitek, dnešní trénink stál za to. Takový trénink už jsem hodně dlouho nejel, ale sranda byla. Takže doufám, že se vám to líbilo, že se přijete pojet na další trénink a že jste se přihlásili k odběru na mém kanále. Takže vám všem děkuju a uvidíme se zase příště. Ahoj a ať to roste.